Nedělní odpoledne vám přeje Jaroslavíček. Za chviličku už vyspovídám ty nejmenší krokodýláky. Zeptám se jich, proč vlastně taťka rád kouká na fotbal a maminka ne. Protože holky na to nemají čas a kluci jo. I to může být pravda a zbytek se dovíte za chviličku. Bolo krásne, nechutilo nám, bol trocha trpké, tlačenie bolo.